V našem městě postupně probíhají opravy místních komunikací. Za rok 2012 byly opraveny komunikace v ulici Na Vršku v Minicích, v Mánesově ulici u Kaučukářského hřiště v Olších, na sídlišti v Zátiší, a to včetně chodníků, na sídlišti u Cukrovaru a nejnověji je zrekonstruována silnice v Hakenově ulici v Lobečku. I letos bylo zapotřebí provést na silnicích menší opravy výtluků. Ale hlavně se realizovaly celoplošné opravy silnic, které se nejprve vyfrézovaly a na které byl následně položen zcela nový povrch. Celoplošné opravy prováděly technické služby společně s městem. Při práci na místních komunikacích se narazilo i na menší problémy. Co se týče třeba Cukrovaru, tam jsme narazili na starý základy baráků, který tam byl kdysi dávno, ještě v době, kdy tam byla výstavba průmyslu a nějakých těch malých domů. Takže tam se nastal problém, že se nám propadala silnice, propadla se nám tam fréza, to se nějakým způsobem muselo vyspravit a opravit to. A pak jsme třeba narazili tady v Hakenově ulici na problém, že v podstatě je slabá vrstva původního asfaltu a muselo by se to, když se to frézuje, se dostaneme až na ten takzvaný kufr, to znamená ty kameny, které jsou ve spod. Takže to trochu byly trochu komplikace, ale taky se to vyřešilo. Nyní probíhá celoplošná oprava komunikace a chodníků v ulici Pražská. Každým rokem jsou podzimním období místní komunikace poničeny. Město společně s technickými službami jsou ale na tyto komplikace připraveny. Budou se opravovat ještě některé další chodníky v Kralupech? Samozřejmě v plánu akcí na příští rok, a jestli teda projde rozpočtem, tak jsou další celoplošné opravy a potom samozřejmě musíme dělat i takové ty opravy těch malých výtluků, které se dělají průběžně.